modrej nebo červenej, který bude tak akorát, co když je to zrovna ten zelenej. Do háje, který to je drát, modrej a možná, že ten druhej, na co který dráty jsou. Jestli je to zelenej, tak já budu tuhej. No to mě ani nenajdou. Vím, že jednou přijde chvíle, kdy se prostě seknu. Jenom pořád doufám, že to nebude teď. A když se leknu, tak si řeknu, že Pán Bůh mi snad počká.